Dlouhodobu to bylo dneska vyrovnané 1-1 a nakonec si dal ten rozhodující gól. Jaký je to pocit? Tak v ten daný moment je to určitě euforie před tady těma fanouškama, nicméně dneska jsme hráli 3 různé zápasy. První třetinu, to bych to zhodnotil jako takový slabší průměr, druhá byla od nás šílená. To můžeme být jenom rádi, že nás lidi nevypískali a třetí jsme teda si řekli, že takhle to nejde, protože dneska tam Šim by chytil 5-6 gólovek a kdyby jsme pro druhé třetině prohrávali 5-1, tak se nemůžeme vůbec divit, potom ve třetí třetině jsme to zvrátili. Takže ono to bylo ze začátku, první dvě třetiny byly opravdu hodně nahoru dolů, takže takhle jste vlastně neplánovali hrát, jinak se vám to vymklo z rukou, nebo na druhou stranu i vy jste měli hodně šancí, i vy jste tam měli těch spálených gólovek milion. Tak doma chceme hrát na tlakový hokej, každopádně dneska jsme mu spustili do hodně gólovek a druhou třetinu jsme opravdu hráli šíleně, takže tam Juraj nás hodně podržel. Je to nějak velký rozdíl teda zatím doma 100% venku jedna prohra, ale je to velký rozdíl pro vás ty domácí zápasy? Tak zatím po 3 zápasech je brzo hodnotit, nicméně tady podpora fanoušků je obrovská, takže možná i proto někdy se strhneme zbytečně moc dopředu a pak máme okénka vzadu. Venku v Třebíči si nemyslím, že jsme hráli špatně, bohužel jsme udělali 2 hrubé individuální chyby, které nás stály zápas, takže my musíme hrát 60 minut a s tím pojedeme do hlavy. Že se dá po těch 3 zápasech nějak srovnat síla toho aktuálního kádru Přerova s těma celkově s tou první ligou už tak nějak obecněji, kde třeba byste mohli jakoby skončit nebo takhle? Tak hodnocení asi ještě brzo, to bych nechal tak po první čtvrtině, ale myslím si, že i když jsme nováček, tak bychom neměli hrát vedlejší roli. Vy jste sem přišel z extraligy, není to pro vás nějaký krok zpátky, nebo jak to vnímáte i to srovnání? Tak první liga je víc živelnější, více bruslí. V extralize jsou zase silnější hráči, víc na puku, v osobních soubojích víc je to takticky svážanější. Takže v první lize víc o bruslení, v extralize víc o síle. Tak díky, ať se daří. Díky.